chasičtí židé v Praze? Chasidismus, lidové hnutí charismatické zbožnosti, přece vzniklo na počátku 18. století v jihovýchodním Polsku a na západní Ukrajině. Jak tedy může souviset s Prahou? Podle chasidů samotných tu ale souvislost existuje. Za svého přímého předchůdce považují slavného pražského rabína Jehudu Léva ben Becalel. Tradiční židovská literatura jej zpravidla nazývá Maharal, což je zkrátka vzniklá z počátečních písmen slov Morenu Haraf Liva, náš učitel Rabi Liva. Etický ideál, který propracoval Rabi Lev, je tedy velmi blízký etice pozdějšího chasidismu, který také s plným oprávněním Rabi Leva považuje za jednoho ze svých předchůdců a intenzivně studuje jeho dílo, napsal Vladimír Sadek. Slovo Praha má dodnes dobrý zvuk a věhlas v židovském světě navzdory velkým pohromám. Její geografická poloha uprostřed Evropy mezi západem a východem přitahovala a přitahuje mnoho významných učenců a mystiků a rabínů. Tudíž Praha byla důležitou centrálou duchovního, židovského a křesťanského života. Chasidské hnutí Chabad se v Praze objevilo v 90. letech. Název je složen z počátečních písmen slov chochmá, moudrost, biná, intelekt a dát, vědomí. Zakladatelem tohoto směru, propojujícího talmudský judaismus s chasidismem, byl Schneur Zalman. Cílem pražské pobočky Chabad Lubavič je upevnění židovského povědomí všech židů bez ohledu na jejich vztah k náboženství a k židovské obci. Tento rok si připomínáme 400 let od smrti Maharala, Rabiho Léva. A my chceme udělat něco zvláštního, abychom poukázali na toto významné výročí. Myslím, že lidé celkem dobře znají Maharalovy příběhy, například legendu o Golemovi, ale o jeho učení a myšlenkách toho moc nevědí. Proto jsme otevřeli tento institut, který je zasvěcen především studiu Maharalových spisů a myšlenek, jeho filozofii. Institut má 7 denních studentů. Každý den studují židovské právo a Talmud, autoritativní celek židovského zákona a tradice. A samozřejmě Maharalovy svitky a práce. K těmto studentům se přidávají i ti, kteří mají prostě jenom zájem dozvědět se více o Maharalově učení. Jak je známo, židovství je založeno na Tóře, učení. Tóře psané a Tóře ústní. Tu psanou jsme dostali na Sinaji. Ústní to je Talmud. V ústní tradici je přikázáno, že na tom místě, kde zemřel velký učenec, rabín, se má založit ješiva, škola vyššího židovského náboženského vzdělání. Tohle místo, Praha, se dotkne srdce každého žida na světě, protože právě tady je pohřben Rabi Jehuda Liva ben Becalel. Mnoho generací čekalo po staletí na to, aby se to uskutečnilo. Postavit ješivu na tomto místě, blízko hrobu Rabi Leva. Akademii, kde se nejen studuje Maharalovo učení, ale snaží se taky žít podle jeho vzoru, ve světle Maharala z Prahy. Studoval jsem do minulého roku v ješivě Kfar Chabad v Izraeli. Tam se na nás obrátili a řekli nám, že tady v Praze je zvláštní institut, kde se koncentrují na učení Maharala. Učit se v Praze je zvláštní věc. Naši předkové tady žili, chodili do synagogy a čerpali z Maharalova učení. Kruh se uzavírá. Já přicházím na místo, kde oni žili a pracovali a modlím se v synagoze, kde on, Maharal, byl. Je to něco, co oduševňuje, ozazuje. Domnívám se, dokonce jsem si jistý, že bohatství Prahy je v tom, že tu působili velcí učenci a znalci Tóry. To je velmi nabádající a inspirativní. Je mnoho židů, kteří sem přicházejí z celého světa a z Izraele, protože na tomto místě žil Maharal.
a jiní velcí učenci. My se budeme snažit pokračovat v jejich odkazu. A ať je tu jakákoliv situace, budeme se snažit posilovat zde víru. Když se snažíme posoudit a srovnat učení chasidů a učení Maharala, máme tu dva prameny. Nejprve je to duchovní element, ten je nejdůležitější. Učení Tóry charakterizuje začátek, úvod do učení chasidismu. Ale učení Maharala plus učení chasidismu rozšiřuje mnohem víc to, co Maharal řekl. On je inspirátorem hnutí chasidů. Co bylo před ním, je skryto před našima očima. Je něco uvnitř, co nám otevře oči k učení, aby to každý pochopil. To je ten aspekt. A když už srovnáváme spojení mezi učením Maharalovým a chasidismem, je taky nutné dívat se na aspekt a pramen fyzický. Co je důležitější než Tania, základní chasidský spis v učení chasidismu? Rabbi Schneur Zalman z Liady, ten, který napsal Tania, byl největším pokladem pro sedmou generaci po Maharalovi. To magické místo je 2-3 minuty odtud. Cesta ke staronové synagoze ti dá takovou spokojenost, obohacení. Učíš se Tóru, máš z toho radost, ale taky chceš vědět, co to znamená, odkud to přichází. Jdeš, díváš se na všechny strany. Tady je to magické místo, kde rabbi Maharal působil. Je to 400-500 let. To je místo, kde to Maharal všechno napsal. Je to pro nás radost. Sevře ti to hruď. Vejde ti to do hlouby srdce, do povědomí. Jestliže rozevřeme stránky některého z jeho spisů, vstoupíme do myšlenkového světa, ve kterém se ideje středověké židovské filozofie, mystiky a etiky spojují s náboženskou tradicí judaismu v jeden harmonický a vyvážený celek. Hlavním prostředníkem mezi Bohem a světem je boží zákon Tóra, v níž k člověku promlouvá nejvyšší boží rozum. V Tóře je tak obsažen nejvyšší boží pořádek a řád, podle něhož byl svět stvořen a jímž se má řídit. The Maharal was one of the greatest Jewish thinkers and philosophers that the Jewish people have ever had. Maharal byl jedním z největších židovských myslitelů a filozofů za celé dlouhé věky. Své myšlenky a filozofii popsal v mnoha knihách. V současné době máme zhruba 20 svazků jeho spisů. Ideou Maharalova institutu je seznámit lidi s jeho myšlenkami a filozofií. V dnešní době je jeho učení součástí studia v každé ješivě. Jeho dílo nelze ignorovat a čas od času se k němu dostanou všichni. Ale v našem institutu se věnujeme jeho dílu systematicky. Studenti ho studují každý den, jednu knihu po druhé.